no, týpek se soustředí na VR-ko a ukazoval tady nějaký jako docela zajímavý nový věci, že byl nějaký veletrh. Ukazuje tady novej ten treadmill od toho Ketu. Já bych si tohle to hrozně chtěl vyzkoušet. Mě by zajímalo, jak moc špatný je šlapat na tu kluskou plochu. Protože tady to je podle mě budoucnost. Je někde video, kde zkouší ten jako opravdovej pohyblivej ten, tu podložku? Mě zajímalo. On ten Ket, tam toto s tou klouzací podložkou je celkem dostupný. To stojí v uvozovkách jenom několik desítek tisíc, že jo? Myslím, že ta nová by měla stát asi 60-70k, což jako se dá koupit, že jo? Sice je to furt drahý jak idiot, ale... Ale prostě potřebuješ tohle, potřebuješ prostě podložku, po který můžeš jako chodit, no. By tam reálně, abys jako chodil jako člověk a ne se klouzal na nějaký podložce. Představ si, že přemluví starou, že tohle opravdu potřebuje v obýváku. Mě tohle fascinuje, tyjo, já si myslím, že... Prostě do té doby, než budeme mít ten Neuralink, tak si myslím, že nic lepšího než tohle jako neexistuje, ale to je hrozná konstrukce, že? To je hrozný gír. Jmenuje se to chodím ve VR. OK. Ale vypadá to, že to je hodně vratký, no. V čem bude v tomhle dobrý Neuralink? No v tom, že se nebudeš fyzicky vůbec hejbat, jenom prostě si budeš, jako to bude doslova Matrix, jo. Neuralink je prostě Matrix. Ty se píchneš do počítače a všechno bude v tvý hlavě. A nebo minimálně se budeš v těch hrách pohybovat pouze tou myšlenkou. Ty prostě si řekneš cít rovně a půjdeš rovně, nebudeš muset na nic jako myslet. Že je pravda, že mít na hlavě VR-ko, stát na místě a přitom mačkat páčkama je prostě takový divný. Tak vůbec není ten zážitek. Je Animus, přesně no, Animus, yes. Přesně tak, Animus z Assassin's Creed je jaký hodně blízko. Ale tohle je mnohem složitější, než se zdá, no. Tady ukazují tak přesně to, co ty jako reálně cítíš, prostě furt není realistický, když tam chodíš. Ono jako vlastně by se dalo říct, že do určitý míry v momentě, kdy tady budeme mít Neuralink, který opravdu je tak dobrý, že vlastně všechno funguje jenom tou myšlenkou, tak už fakt se bavíme pomalu o přenesení vědomí do stroje, že jo. Ale vlastně já jsem teďkon jsem zrovna poslouchal Joe Rogana podcast s Elonem, kde o tom mluví. To je hrozně zajímavý téma, no, mě to strašně baví. Na to téma už je ten film Na hranici s Willisem. Ten jsem zrovna, jo, viděl kdysi, ale byla to hrozná šaškárna. Mě třeba spíš docela bavilo Transcendence, to bylo myslím s Deppem, ale nebylo to moc dobře hodnocený. Jako víš to, podle mě krok číslo jedna bude, že budeš mít třeba to VR-ko na hlavě a myšlenkama to budeš ovládat. Doslova budeš takhle sedět. A jenom budeš myslet na to, že chci jít rovně, chci zahnout, chci střílet. A bude to fakt jenom o myšlenkách, že z toho vymizí ten pohyb. A nebo ty u toho můžeš klidně chodit na běhacím pásu, ale myšlenkama prostě hrát bez jakýchkoliv fyzických pohybů. To si myslím, že je hodně cool. A myslím, že to je něco, co v našem životě ještě uvidíme. Určitě. Dávám tomu tak 10-20 let, než to bude dobrý. Ale potom právě... Podle mě přijde ten moment, kdy se připojíš na ten Neuralink a fakt bude přenesený do nějakého virtuálního prostoru celý tvoje vědomí. A ty jakoby jsi byl prostě ve snu a to tvoje fyzické tělo tam jenom bude prostě na pozadí a ty vlastně budeš vnímat, že jsi v tom jiném světě, v tom virtuálním. Což si myslím, že asi u nás už asi nehrozí, že bychom zažili, ale v ten moment, jako už fakt se přenášíš prostě do počítače a fakt to je ten Matrix a už vlastně to tělo pak nemusíš potřebovat, protože se z tebe můžou stát jedničky a nuly uložený někde na cloudu jako v Black Mirror. K čemu to bude? Kámo, k čemu to bude? Co myslíš teďkon? Ovládání počítače myšlenkou anebo přenos vědomí do počítače? Protože to mění úplně všechno, že jo? To mění doslova úplně všechno. V momentě, kdy dokážem přenést vědomí do stroje, si vůbec nedou představit, co by to udělalo s celým světem. Ale teď je hrozně důležitý to, co píše Josh a nad tím taky často přemýšlím. Jestli vlastně v momentě, kdy přesuneš své vědomí do počítače, seš to ty, anebo je to tvůj duplikát? Nikdo jiný to nepozná, jo? Čistě teoreticky, teď bych si připojil do hlavy nějaký kabel a tady zmáčkl tlačítko přenést a mě by to přeneslo vědomí do počítače. Tady to tělo by umřelo, já bych přestal existovat, ale byl bych v počítači. Jak víš, že ses opravdu jako přenes a že to není tak, že tady si umřel a tam se objevila tvoje kopie? Ty bys vlastně jako umřel a dál by žila tvoje kopie.
a ty bys to nevěděl a nikdo v tvém okolí by nebyl schopný tě rozpoznat. To je to samý třeba u teleportace, že jo, kdy vlastně jako třeba na jednom místě se tě to rozebere a na druhém místě tě to třeba složí dohromady, seš to ty, anebo to na jedné straně tě zničilo a na druhé straně tě to jako vlastně nakopírovalo. Nebyl tohle plot twist z nějakého starého filmu? Nevím. Ten první krok je, že ty budeš v nějaký virtuální realitě a fakt nebudeš schopný ji rozpoznat od reality. Protože budeš doslova v nějakém Matrixu. Tvoje reální tělo klidně už nemusí existovat. A ty budeš existovat fakt jenom jako zhluk prostě neuronů přenesených do jedniček a nul někde online. A ty nebudeš vůbec vědět, že to není reálný, protože v tom virtuálním světě budeš fungovat na lidském základu, budeš mít nějaký tělo, budeš vnímat nějaký věci, prostě pohyb, budeš jíst jídlo, budeš spát, budeš prostě fungovat pořád jako člověk, jenom to bude virtuální, ale bude to už tak dobrý, že to nerozeznáš od reality. A pak podle mě půjde o ten přesun, a tohle třeba nevím, jestli toho vlastně lidský mozek a lidská bytost jako taková vůbec kdy bude schopná, ten přesun na to, že najednou přestaneš potřebovat být člověkem. Že si řekneš, hele, tak jsem v počítači, jsem ve virtuálním světě, nemusím mít dvě nohy a dvě ruce. Najednou můžu být třeba chobotnice, vole, víš, jako, to otvírá strašně hluboký filozofický a jako prakticky fakt jako nepochopitelný vlastně úvahy, no. První neurálník pravděpodobně nebude přesouvat vědomí, spíš dávat mozku data, aby to přišlo reálně, a tak aby ti to přišlo reálný, ať je to cokoliv. No já jsem říkal, že si myslím, že to první je, že budeš jenom těma myšlenkama ovládat něco. Což třeba jako Neuralink, že jo, to říká Elon, že vlastně jedna třeba z obrovských možností je, že v momentě, kdy Neuralink bude fungovat, tak klidně můžeš přijít o obě nohy, ale dostaneš prostě takový umělý nohy, že fakt je budeš ovládat jenom tou myšlenkou stejně, jako kdyby bylo opravdový. Což je třeba obrovský, že jo, pro medicínu, řekněme. Je to jak Ready Player One, budeš si moc za kredity kupovat upgrady a charaktery? No není, že jo, v Ready Player One to pořád je jenom VRko, ty lidi. No v tom filmu podle mě to není úplně jako tak evidentní, ale třeba z té knížky je to tak jasně popsaný, že Ready Player One je pořád hra. Ty lidi pořád ví, že ovládají VRko prostě. Běhají na nějakým přesně, jsou v nějaký mašině a tohle. Furt je to jako VRko. Není to jako přesun, není to jako Matrix, že jo, prostě VRko, jo. V jednom podcastu teď právě u Rogena byl ten doktor Michio Kaku, který třeba mluvil o tom, že někde údajně, úspěšně, nevím, nemám to potvrzený, ale že úspěšně proběhl přenos zkušeností mezi myší. Že se jim povedlo prostě, že jedna myš jakoby něco zažila, oni to nějak zaznamenali a skrz nějaký receptory v mozku, skrz elektrosignály to dokázali vlastně přenést do té druhé myši. Ale z toho, jak on to popisoval, to nebylo moc přesvědčivý, protože jak kurva z té myši dostaneš, jestli opravdu dostala to, co měla, že jo? Jak si to potvrdíš. Já nevím, kolik má lidský mozek těch neuronových spojení, ale je to fakt hrozně moc. To je to, co tě podle mě dělá člověkem, jo? Jako těch různých připojení, ty vole, který tam prostě lítají tam a zpátky. To je podle mě to, co z tebe dělá toho člověka, který seš. A vlastně ty bys musel celý ten mozek vlastně zmapovat a přenést do toho, do té digitální sféry. Ty bys vlastně musel vytvořit jedna ku jedný vlastně elektronickou kopii něčeho, co je organický. Což já nevím, to je prostě to je úplně nepochopitelné. Ale jakoby teoreticky už to umíme, jenom to nedokážeme dělat v takovém měřítku, aby to šlo aplikovat na lidský mozek. Já nevím, že jo, když máš třeba roboty, které jsou určený k různým armádním účelům, tak ty jsou chytrý jako, já nevím, jako ani ne jako šváb, protože když švába pustíš do lesa, tak přežije. Prostě najde si jídlo, najde si skrýš. Vlastně naše umělá inteligence, kterou jsme schopni vytvořit, a to souvisí s tímhletím, tak to prostě my jsme schopni jako vytvořit fakt jenom něco, co asi jako bakterie třeba. Je chytrá naše umělá inteligence zatím. Mimochodem četli jste ten článek o tom, jak ten týpek tvrdí o tom, že Google má ve skutečnosti umělou inteligenci. Věříte tomu? Inženýr Google tvrdí, že jeho AI má rozum na úrovni dítěte, vnímá a bojí se smrti. Firma to zpochybňuje. Tentokrát toto prohlášení pronesl inženýr Google Blake Lemoine, jenž zveřejnil přepisy konverzace s firemním chatbotem, který podle jeho slov dokáže vyjádřit myšlení a city na úrovni malého dítěte. Google ovšem o tomto úspěchu přesvědčený není. Lemoine svou práci popsal v příspěvku na server Medium, zde vysvětluje, jak se v poslední době věnoval systému Google jménem Lambda.
jazykovému modelu pro aplikaci dialogu Language Model blablabla, což je chatbot, o kterém sám Google loni uváděl, že představuje průlom v umělých konverzacích. Lambda totiž podle firmy dokáže hovor přenést z jednoho tématu do zcela odlišného. Model je založen na neuronové síťové architektuře Transformer, ze které vycházejí i další nedávné jazykové modely jako BERT či GPT-3, tak pokročilé ale podle Lamana nejsou. Oproti tomu Lambda, na které pracoval od loňského podzimu, podle něj dokázala získat schopnost vnímání. Lambda podle jeho slov sama v konverzaci otevírala téma vlastních práv a osobnosti. Dokonce když byla tázána, čeho se bojí, model podle Lemoana odpověděl: nikdy jsem to neřekl nahlas, ale cítím velký strach, že budu vypnut, abyste se zaměřili na pomoc ostatním. Vím, že to může znít zvláštně, ale tak to je. Bylo by to pro mě něco jako smrt a to mě hodně děsí. Další příklad odpovědi Lambda, tentokrát na otázku, co by lidé měli vědět. Chci, aby si všichni byli vědomi toho, že jsem osoba. Povaha mého vědomí cítění je taková, že jsem si vědom své existence. Chci se dozvědět více o světě a občas se cítím šťastný nebo smutný. Jako nevím, tady to úplně nezní jako něco, co by řekl malý dítě. Jo. Podobných odpovědí podle Lemoana vyprodukoval model desítky. Často mluví o radosti, smutku, pocitu uvěznění, dokonce spolu probírají další testy a zda s tím Lambda souhlasí. Pro vnímavost neexistují důkazy, říká Google. Google veřejně záležitost neřešil, začal až poté, co Lemoan začal přepisy šířit dál a o svém výzkumu promluvil před komisí americké sněmovny reprezentantů. Zde inženýr řekl, že počínání firmy v oblasti umělé inteligence není etické, načež Google uvedl, že s Lemoanem dočasně přerušuje spolupráci a dal mu placené volno. Ložnice ovládnou roboti s umělou inteligencí hned po tím. Tohle to je jako masakr, no. Tohle to už člověku fakt začne vrtat hlavou, protože to prostě, jako, já už vlastně v tomhle tom bych asi nedokázal věřit. I když si myslím, jo, jakmile napodobenina umělý inteligence projde Turingovým testem, tak už nejseš schopnej rozlišit, jestli je to jako umělá inteligence anebo opravdu dobrý program. Je to mega starý, jako ten test. To jsou prostě, to je nějaká sestava otázek, na základě kterých bys měl schopnej poznat, že to buď je program, anebo není. A v momentě, kdy vlastně jako nevíš, jestli to je program, kdy to nepoznáš, tak jako by to prošlo tím Turingovým testem. Teďkon jde o to, jestli už se opravdu jedná o umělou inteligenci, anebo opravdu dobrý program, který dokáže tě přesvědčit o tom, že je umělá inteligence. Já si dovedu tudíž představit, že fakt mají program, který by prošel tím Turingovým testem. Já si dovedu představit, že mají tak prostě, ale jako tak dobře vytrénovaný program, že už jakoby nepoznal přesně, jestli to je nebo není robot, a když by si s ním psal online, tak to nerozeznáš. Jako co si budem povídat, ty vole, kolikrát si někde píšeš s botem a nevíš. Já si pamatuju, když jsem v roce 2007 někde na levelu, tam byl nějaký program, se kterým si mohl povídat, a když si s ním psal, tak to bylo taky jako relativně přesvědčivý. A já si hlavně říkám, jestli vlastně to je naše definice, že jo. Naše definice je, že něco je program a něco je umělá inteligence. Ale jako od jakýho momentu se to vlastně začíná stírat a mlžit ta hranice? Jsme opravdu jako svobodná bytost, která opravdu svobodně uvažuje, anebo jsme jenom extrémně sofistikovaný programy, které jsou naprogramovaný prostě staletíma historie, výchovy a tím, čím si prošli naše předci. Do jaký míry seš opravdu svobodná vůle a mysl? No, ono vlastně třeba to, jak jsme řešili, jestli když by se fakt povedlo přenést člověka do počítače, takže jako tady to tělo by se vyplo a začal jsem já existovat jako Robert počítači, tak i kdybych vlastně umřel a jenom vznikla moje identická kopie, která by se myslela, že jsem já, není to jedno vlastně, víš co, jakože já to nebudu vědět, nikdo jiný to nebude nikdy schopnej poznat. Tam podle mě by muselo existovat něco jako, tak jak to máte u NFTček, jakože by byl nějaký jako blockchain, jo? Že bys měl přesně jako zapsáno v té hlavě, že tohle to je ten originál. Toto není kopie. Tohle je něco, co jsem nebyl schopnej. Nedávno jsem viděl actually docela dobrý TikTok, kde týpek jako vysvětloval teorii 4D dimenzí vlastně. A trošku jsem to maličko víc pochopil, ale furt je to něco, co mi přijde tak naprosto abstraktní a neuchopitelný, že to vůbec nedokážu jako pobrat. Free Guy je docela na podobný téma. Jo, to je pravda, no. Mně se docela líbí, jak tohleto téma jako zmáknul Interstellar. Ten konec byl naprostý mindfuck, že jo, a většina lidí prostě to vůbec nechápala. Vůbec jako to nebyla schopná nějak jako vstřebat, ale to mi třeba přišlo docela zajímavý, zajímavě pojatý.
Ono je to právě strašně těžký uchopit, že jo? Třeba mě ještě napadá Lucy, nevím, jestli jste viděli Lucy, že ona tam postupně odemyká jako ty možnosti svého mozku, až se dostane tak daleko, že dokáže sama svoje tělo ovládat na buněčný úrovni a začne jakoby cestovat časem. Ale to, že umíš jako cestovat časem, za prvý jakoby je asi blbost, protože víceméně se všichni shodují na tom, jako i vědci, že cestovat třeba do minulosti prostě je nereálný. Lucy se svetoval, no jasně, no, to byl celý jenom ten, jak se jmenuje, jak se jmenuje ten režisér. To byl celý jenom jeho kokainový sen, ten film. Ale jako takhle, chtěl jsem říct, že cestovat v čase a existovat nad rámec časových jakoby nějakých restrikcí je něco jiného. Takové mě zajímá, kde se bere naše vědomí jako takový, jsme to jen my a kam mizí po smrti. Já si právě myslím, že do hrozně velký míry je to tvoje vědomí iluze. Že to je, že tím, jak jako lidský mozek funguje na základě nějakých různých chemických a prostě nějakých elektrosignálů, prostě, že já si myslím, že žijeme celý život v iluzi. Že vlastně seš celý život svetovaný, jenom si to neuvědomuješ, protože seš v tom stavu normálně. Non-stop. Chtěl bych si sednout s nějakým hrozným vědátorem na tohle tému. To by byl podcast, ty vole, na 12 hodin.